Vážení kolegové, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference, na které bude odpovídat na vaše otázky trenér domácího týmu, pan Václav Kotal, kterého nejprve poprosím o krátké shrnutí průběhu utkání. Tak, když jsme se na to utkání připravovali odpovědně, celý týden jsme pracovali na tom, na přednostech Jihlavy, tak musím říct, že jsme se ta celý zápas prakticky nedostali do naší typické nebo k naší typické hře, abychom si vytvořili nějak větší počet gólových šancí. Bylo to všechno takový křečovitý z naší strany a nakonec, že po tom vedoucím gólu Jihlavy, který padl po naší hrubé chybě, tak nakonec musíme být rádi, že se nám podařilo v závěru alespoň vyrovnat. Dobře, děkuji. Poprosím vaše otázky. Tak to bylo tady řečeno před zápasem, že Košťál nehrál kvůli tomu, aby se nevykratoval na Spartu, sedí to? Tak měl má sedm žlutých. No. A pak se to tam postavil, viděl si to jako jediné řešení, jak oživit ten útok? No tak v tom závěru, tam těžko, my jsme se tam hrozně těžko dostávali, že tam vlastně ta jediná akce byla ta gólová, taková, pak tam bylo několik zblokovaných střel Jakuba Řezníčka, který bohužel měl smůlu, že vždycky se mu někdo postavil do cesty při té jeho střele, tak jsme to chtěli zjednodušit, dostat se tam přes Pavla Košťála, ale taky, já tuším, jednou se nám to povedlo a to bylo asi tak všechno. Čili... Kolega Daněk. Pane Kotalo, tady kasované branky, kdy byla chyba? Myslíte, že Medikárek neměl dávat na hrávku, nebo byla to spíš chyba? To ne, tam je chyba, tam v té první fázi hráč není atakovaný, Lacko není atakovaný, přebírá míč zády nebo přebírání nepřebírá, to jsou věci, na kterých neustále pracujeme a bohužel prostě to jsou strašné chyby. Hráč, který není atakovaný, nemůže přebírat zády k soupeři, kdyby byl v bočním postavení, vidí soupeře, může na to reagovat, může to nahrát. Prostě to jsou věci, s kterými se neustále potýkáme a já nevím, jestli těmi chybami, jestli to hráči uvědomí, protože jinak nevím, jakým způsobem na ně víc působit, než když jim to říkáte, trénujeme to neustále a ty chyby se dělají, prostě bohužel. Ještě v té první půli, pan Kotal, obránci tam často dělají taky docela riskantní kličky, tak bylo to z nějakého přemíry, nějakého sebevědomí nebo čím to myslíte? Tam to bychom se zase dostali na ten začátek, já to nechci pořád opakovat, když si to uděláte na tabuli, tak tři hráči by měli přehrát dva. Tam byla situace, že napadal Walter a napadal Hronek a my tam máme tři hráče a nedokážeme, povedlo se nám to snad dvakrát, založit konstruktivně přes Lacka útok. Jinak si stoupnou v léně, a tím nic nevytvoříte, tím ty dva hráče nepřekonáte, musí si naběhnout mu za záda, jo, na přihrávku, na kolmou přihrávku, abychom dál mohli vytvořit nějaké přečíslení nebo průnikovou přihrávku a tak dále, ale to je, s tím se potýkáme neustále dokola, to nemá cenu se o tom bavit, to, trénujeme to neustále, ale je to, jak to je, no, nic víc k tomu nemůžu říct. Jak by se dalo zjednodušení říct, dneska byl ten první zápas, kdy jste postrádali Pavla Zavadila? Tak asi, dá se to tak určitě, věřili jsme, že jo, tak, ale tím právě tím rozestavením to bylo úplně ideální, to úplně potom volalo, jo, protože ty dva zbývající záložníci, ať to byl Kučera se Šulkem byli hluboko, tam byla 30 metrů, byla mezi těmi třemi našemi a dvěma soupeři byla 30 metrů díra, kde stačilo jenom tu kolmou přihrávku dát, jenom si tam naběhnout. Bohužel říkám, až když jsem tam na ně volal, tak to snad udělali jsme dvakrát v závěru prvního poločasu, ale že pak samozřejmě útočit do těch 10 nebo 8 lidí kompaktní obrany bylo složitý, protože oni hráli naproti útok, že jo, využívali Voltra rychlosti, doplňovalo Hronek i po těch stranách, čili oni hráli o život, to bylo vidět, že jo, samozřejmě věděli, jak hrála Olomouc, čili pro ně i ten zisk bodu asi je krok k záchraně, protože teď jim stačí podle mě porazit Ostravu a jsou zachráněni, že jo, tak už bude stačit. Takže říkám, my na tom neustále pracujeme, ale ten zápasový stres potom na ty hráče působí tak, že dělají návyky, které mají zafixovaný prostě hloub, než ty, které se snažíme vytvořit na tréninku. A až se to povede, no, tak třeba to bude lepší. No.
Dobře, jestli je to všechno, tak já poděkuji, dnešní konferenci ukončím. Díky, nashledanou.